vlci se vracejí tam, kde byli. Jako jo. My jsme až jakoby po nich do jisté míry. My prostě si musíme připustit, že ten vrchový predátor v přírodě je člověk a ne vlk. Jako neříkám, že vlci nejsou pěkný zvířata, jsou, ale když jsou v zoo nebo někde v nějaký oboře za plotem a my je tam budeme pozorovat a ne, že my si všechno oplotíme a vlci budou pozorovat nás. Mají lidi tendence, si myslím, dost jako ty zvířata nějak jako personifikovat. Nadávají na ty vlky, že místo toho, aby zabili jednu ovci a sežrali ji celou, tak prostě jako sežerou půlku a mají jim to prostě za zlý, že jsou marniví, že jo, je to obžerství. Máme tady krásnou krajinu, rozhlídněte se. Nádhernou zemi. Vy chcete mít zadrátovanou? Já ne. Pro mě divočina v životě nebude, kdybych měl za to položit život, to ti říkám já. A že jsem magor, to ví dávno. Divočinu na provozku nechceme, nechceme tady žít.